Lordíku, neboj se ho. Neboj. Lordíku, neboj se, to je fén. To je fén, dívej, on ti nic neudělá. Neboj se ho. Dívej, to je fén. Neštěkej na něho. Lorde, dívej, to je fén jenom. To nic nedělá. Koukej, to je fén. Neštěkej na něho. Teď nic nedělá. Lorde, usmíj se na mě. Lorde, Lordíku. Lorde. Lorde. Ty seš posranej. Léňo, co mu to děláš? Lorde, ke mně. Lordíku, zasněj se na mě. Lordí. Neboj se ho. Neboj, to je fén, to nic nedělá, koukej. Nic to nedělá. Hele, nic to nedělá. Už je nebudu. Tak to uchytíme, jo? Lorde, už buď hodnej na něho. Už buď hodnej, neboj se ho. Ty ňoumiku. Už neštěkej na něho. Lordi, ahoj.